Ahoj! Dnes pokračujeme dalším tréninkovým videem v rámci projektu Váš nový životní styl z drogérií Teta, o kterém se více dozvíte na www.tetadrogerie.cz/proměny. Moje jméno je Sába a nyní nás čeká posilování celého těla. První kolo, které nás čeká, bude zaměřeno na nohy. Pojedeme 8 cviků, každý cvik 40 vteřin a mezi tím budeme mít 20 vteřinové pauzy. První cvik, kterým začneme, bude výpad vzad a následně koleno nahoru. Celou dobu pojedeme stejná noha, 40 vteřin, 20 vteřin pauza před dalším cvikem. Připravíme a jedeme teď. Výpad vzad, koleno nahoru. Hezky držím zpevněný břicho, rovný záda, ramena stažený dolů. Jeďte si takový tempo, abyste měli celou dobu tělo hezky pod kontrolou. Stojná noha pevná. Vždycky přenesu váhu vzad. Koleno těsně nad zem. Zvedám nahoru s výdechem. Posledních 5 vteřin. A povolíme odpočinem. Druhý cvik, jedeme úplně ten stejný, ale na druhou nohu. Střídáme do zádu. Druhá a koleno nahoru. Připravíme. Ještě máme 5 vteřinek pauzu. Hezky nádech, výdech. Srovnáme záda. Jedeme teď. Výdech nahoru. Stojná noha na celém chodidle. Pevný břicho, přenášíme váhu do zádu. Pojď, pojď. Posledních 10 vteřin. 5 vteřin do konce. Naposledy výpad a povolíme. Vyklepeme nohy. Další cvik, který nás čeká, bude začínat ze stoje s nožního. Pojedeme široký výpad, přetočíme do strany, přes široký výpad, opět zpět nohy k sobě. Pořád jedna a ta stejná strana. Připrav, jedem teď. Přetočím zpátky střed, snožuju k sobě. Hezky dýchám zhluboka. Pozor na špičky. Na středu jsou vytočený, v ně vracím zpátky. Deset vteřin do konce. Posledních 5. A povolíme nohy, vyklepeme. Další cvik, čtvrtý v pořadí, bude ten stejný, ale pojedeme na druhou stranu. To znamená, široký výpad, přetočím, přes před vracím opět nohy k sobě. Srovnám si záda, zpevním si hezky břicho, připravíme, jdeme na to, pojď. Přetočím, vracím střed nohy k sobě. Nezapomínám dýchat. Pojď, pojď, pojď. Půlka za náma. Ještě 10. Naposledy. A povolíme. Pauza. Odpočineme. Vyklepeme nohy. Další cvik v pořadí. Pojedeme šikmo výpad do zádu, opřeme nohu a unožení, hezky zpevněný břicho. Výpad koleno těsně nad zem a unoží. Připravíme, jdeme na to. Zase pořád jedna a ta stejná strana. Držím si rovný záda, břicho zpevněný, pevný střed. Výdech nahoru.
Váha pořád na stojné noze. Už jsme za půlkou, ještě vydrž, blížíme se k posledním 10 vteřinám. Výdech nahoru. Naposledy. A povolíme pauza. 20 vteřin. Vyklepeme nohy, hezky vydýcháme. To stejné opakujeme na druhou stranu. To znamená, že druhá noha jde šikmo vzad, koleno pokrčím. Přenesu váhu a odlepuju do unožení. Připravíme. Stáhnu ramena, jdeme na to. Dolu, opřu nohu, vytáhnu do unožení. Stojná pořád na stejném místě. Výdech. Ramena stažený. Máme za sebou 20 vteřin. Pojď. Posledních 10 do konce tohohle cviku. Tři vteřinky. A povolíme. Vyklepeme nohy. Jedeme na předposlední cvik na nohy. Tady budeme mít užší postoj, lehce vytočený špičky kolena ven, pojedeme dolů do podřepu a výpon nahoru špičky. Dáváme si pozor na to, ať máme hezky váhu do zádu, rovný záda a ve výponu stahujeme hýždě k sobě. Jdeme na to. Výdech nahoru. Ramena stažení. Hezky pánek do zádu. Dáváme si pozor na kolena, ať nepřesahují přes špičky. 20 vteřin. Pojď. Tempo volím takový, abych ho vydržela celou dobu. 10 do konce. Ještě vydržíme 5 posledních. A povolíme. Výborně. Předposlední cvik za náma, jedeme na poslední. Vycházet bude ze širokého postoje, špičky kolena vytočený ven a celou dobu pojedeme jenom malinký hmyt dole. Vydržíme celých 40 vteřin, je to naše finále. Připravíme, jdeme na to, pojď. Celou dobu mám těžiště dole, ramena stažený, rovný záda. Váha na celých chodidlech, spíš zapojuju zadní část, aby jsme netlačili zbytečně dopředu, do kolen, do špiček a už jsme za půlkou. Ještě vydrž, pojď. Pak následuje minuta pauza, do dalšího kola budeme mít odpočinek. Vydržíme posledních 10. Hezky dýchám, ještě nezadržuju dech. 5 vteřin. 1 a povolíme. Nádhera. První celý kolo posilování nohou máme za sebou. Dáme si pauzu a bude nás čekat posilování na ruce. Další nás čeká posilování rukou. Princip stejný, 8 cviků, 40 vteřin posilujeme, 20 vteřin máme pauzu. První cvik bude vycházet ze širšího postoje, lehce jsme pokrčený dole, podsazená pánev, tak ať máme pevný střed. Ruce budeme začínat v upažení a pojedeme do vzpažení a vracím zpátky. Nic jiného. Ramena si budu hlídat, že při tom vzpažení mi nevytahuju se nahoru, ale mám je hezky stažený dolů od uší, jsou na místě a jenom střídám dvě polohy. Připravíme na první interval. Jedem teď. Pořád si hlídám ramena stažený, pevný břicho. Upažení jsem co nejširší, vytahuju se za prstama do dálky. 20 vteřin za náma, pojď. Posledních 10, ještě vydržím. Hezky silou zasekávám obě dvě polohy. A povolíme 20 vteřin pauza, výborně vyklepeme. Další pohyb bude opět vycházet ze stejné polohy.
Tentokrát pojedeme box dopředu. Čím větší silou se vám podaří zasekávat ruce, tím víc si je naposilujeme. Tak, připravíme. Sjedeme dolů, ruce připravím a jedem silou dopředu. Hezky zasekávám jedna druhá ruka. Ramena stažený dolů, pevnej pupík. Pojď, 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 hezky prodýchávám, nezadržuju dech. Co největší silou. 20 vteřin, už jsme za půlkou, ještě vydržím. Pojď níž, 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 kdo může, přenese těžiště, zapojíme nohy. Jedeme v posledních 10, pojď. Ještě dýchám, myslím si na břicho. A 3, 2, 1 a povolím. Výborně. Vyklepeme, jdeme na třetí cvik. Opět nás čeká stejná poloha. Tentokrát pojedeme s upažení, ruce do předpažení a vracím zpátky. Budeme střídat dvě polohy. Budeme chtít cítit široký zádový sval, zase podsazená pánev, pevný střed, ramena stažený dole, všechno si hlídáme. Jdeme na předpaž, upaž. Vytahuju za prstama co nejvíc do dálky, chci být co nejširší. Ramena pořád tlačím dolů, silou zasekávám obě dvě polohy. Zase dýchám, myslím si na dech. 20 vteřin. Pojď, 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 silou. 10 do konce, ještě vydrž se mnou. Posledních pár vteřin. 5. A povolíme, odpočinem. Skvělý, vyklepeme. Jedeme na další cvik v pořadí. Tentokrát se otočíme ze strany. Nohy budou blíž. Lehký předklon. Pevný břicho, lehce podsazená pánev. Dlaně budou směřovat do zádu, ramena stažený dolů a pojedeme celou dobu jenom malejmi. Jdeme na to. Posilujeme tricepsový sval. Ramena tlačíme dolů od uší. A jedeme jenom malinký pohyb vzad. Dáváme si pozor, ať nemáme prohnutá záda. A ještě držím. Váha je na celých chodidlech. Pozor, ať nám kolena nesměřují před špičky. Ještě držím, držím, pojď. Tak, ještě chviličku nám zbývá, 3 vteřinky. A povolíme, odpočineme. Tak, první 4 cviky máme za sebou, na druhý 4 se budeme přesouvat na podložku. Na další cvik se přesuneme do polohy na dlaně. Budeme vycházet pouze z jedné ruky a pojedeme na předloktí a ta stejná ruka nás zvedá nahoru. Opět pojedeme 40 vteřin, 20 vteřin budeme mít pauzu. Zpevníme si střed těla, lehce podsazená pánev, tlačíme špičkama proti zemi, ramena stažený dolů a jedeme prvních 40 vteřin. Pořád střídáme dokola. Pravá, levá. Ramena stažený dolů. Hodně vtahuju pupík nahoru. 20 vteřin za náma. Hlava v prodloužení. 10 posledních. 5 vteřin. A povolíme, pauza, můžeme vydechnout, protáhneme do zádu. Další cvik, druhý na podložce, pojedeme od druhé ruky úplně to stejný, zase střídáme předloktí a dlaň, zvedá nás pořád jedna a ta samá ruka. Ramena stažený dolů, vtažený pupík, jdeme na to. Tempo volíte podle sebe. Hlava v prodloužení. 20 vteřin. Pojď, pojď. Ještě vydržíme. 10 do konce.
a povol, výborně. Protáhneme. Máme před sebou předposlední cvik. Přetáčíme. Ramena stažený dolů. Odlepíme pánev. Od podložky pojedeme lokty do zádu. Prsty směřují směrem k tělu. Stáhneme ramena. A jdeme na to. Pojď. 40 vteřin. Zase není nutný jet. Rychlý tempo. Hezky volíme podle sebe. Pro koho by tato varianta byla moc těžká, nechává si pánev na zemi, opře víc do zádu a jede s pánví na podložce. Pokrčujeme lokty do zádu, opět, a prsty směřují k tělu. Zvolte si jakoukoliv variantu chcete, tak, aby jsme ji vydrželi celou dobu. Ještě 10 vteřin, pojď. S výdechem zvedáme nahoru, s nádechem jdeme dolů, 3 vteřinky do konce a povol, výborně. Dostali jsme se k poslednímu cviku na ruce. Tentokrát nás bude čekat pouze výdrž na předloktí, ve vzporu ležmo. Buď můžeme být v lehčí variantě, kolena na zemi, držíme zpevněný břicho, pevný jíždě. Jedeme. Teď, pro koho by tato varianta byla moc lehká, zatlačí si do špiček, odlepuje si kolena těsně nad zem a drží v prkně. Zvolte si jakoukoliv variantu chcete, tak, aby jsme vydrželi neprohybat se v zádech, mít zpevněný střed, prodýchávat a držím. Ještě 20 vteřin, pojď. Hezky hluboký nádech, výdech, hlava v prodloužení. 10 vteřin do konce, ještě vydržíme, máme před sebou poslední cvik. 3 vteřinky do konce. A povol odpočinem. Tak, tímhle cvikem máme za sebou posilování na ruce. Poslední kolo posilování, které nás čeká, se bude věnovat břichu. Začínáme v leže na zádech. Připravíme se na první intervalový cvik. Ruce si dáme za hlavu, lokty budou směřovat do strany, rovný záda, hlavu položíme do rukou a pojedeme celou dobu jenom malinký nahoře. Tak, připravíme, jedem teď. Prvních 40. Snažíme se nepokládat lopatky celou dobu na zem. Zase tempo si zvolíme podle sebe, jedeme jenom malý hmyt. Lokty do strany, dýchám. Máme za sebou 20 vteřin. Ještě vydržíme, pojď. Posledních 10 do konce. Tři vteřinky. A povolíme, vydechneme, pauza. Druhý cvik vychází úplně ze stejné polohy. Jedeme s výdechem. Lopatky nahoru, s nádechem zase položím zpátky na podložku. Prodlužujeme. Jedem teď s výdechem nahoru, odlepím, vracím. Zase hlava položená do dlaní, lokty do strany. Výdech, nádech, ramena stažená dolů. Už jsme za půlkou. Posledních 10 vteřin, pojď. Tři vteřinky a povolíme, vydechneme, 20, pauza. Pojedeme šikmý břicho. Opačnej loket ke koleni přitáhneme, zároveň přetočíme hrudní a vytahujeme nohu těsně nad zem. Lopatky se vracejí těsně nad zem. Připravíme, jedna strana, jeden teď. Přitáhneme a vytáhneme do dálky. Hezky s výdechem. Výdech, nádech. Pořád jedna a ta samá strana. Co nejvíc přetáčíme hrudník. Loket směrem ke koleni. Už jsme za půlkou, 20 vteřin před náma. Výdech, nádech. Pohyb hezky pravidelně.
kontrolovaně, nikam nespěcháme. Ještě 5 vteřin, pojď, vydrž. A pohodíme, odpočineme. Další cvik v pořadí bude ten stejný, ale na druhou stranu opět. Opačný loket ke koleni přitáhneme a vytáhneme do dálky. Ještě máme chvilku pauzu. Hezký hluboký nádech, výdech. A jdeme na to, pojď. Přitáhnem a vytáhnem. Výdech, nádech. Ještě 20 vteřin. Držíme stejný tempo. Výdech a nádech. Posledních 10. 5 vteřin. A povolíme, odpočineme, pauza. Další cvik. Ruce si dáváme podél těla. Odlepíme, nohy pokrčený. Budeme střídat. Jedna noha ťuká, vracíme zpátky, druhá noha ťuká, vracíme zpátky. Připravíme. Jedeme teď. Celou dobu se snažím mít hezky podsazenou pánev. Pupík vtažený dolů do podložky. Ramena odtlačený dolů od uší. Pozor na bedra, ať se nám neodlepujou od podložky. Jenom lehký dotyk, jedna pata ťuká a druhá střídá. Ještě pojď. Střídáme pravá, levá noha. Pro koho by to bylo moc těžký, může si přitáhnout kolena blíž k hrudníku a nejet až na podložku. Ještě chvilku vydržím, posledních pár vteřinek. A povolíme, odpočineme. Chvilku vydechneme. Vrátíme si ruce za hlavu, přitáhneme kolena k hrudníku, odlepíme lopatky. Tentokrát jedna noha do dálky, vrátíme zpátky, druhá noha do dálky, vrátíme zpátky. Lopatky jsou celou dobu odlepeny. Připravíme. Jedeme 40 tep s výdechem. Střídám pravá, levá. Kdo by si chtěl dát těžší verzi tohohle cviku, může prostřídávat rovnou. Pravou s levou nohou. Pro koho je to moc těžký, jede hezky po jednom. Výdech a vracím s nádechem zpět. Vydržíme posledních 10 vteřin. A 5 do konce. A povolíme, výborně. Vydechneme na poslední dva cviky. Zvedáme buď přes kulatý záda nebo přes bok. Přesouváme na všechny 4. Kolena si dáme trošku víc do zádu, než jsou boky. Zapřeme špičky a budeme střídat nohy do propnutí a zase zpátky opírám o kolena. Celou dobu ale mám hezky zpevněný pupík, pevný břicho, nenechávám si prohybat záda, ale mám podsazenou pánev. Jdeme na to. Propnu a vracím. Hlava v prodloužení, koukáme šikmo před sebe, ramena stažený, lehce pokrčený lokty. Hezky pravidelně střídám, snažím se nepovalovat břicho, i když mám kolena opřené. 20 vteřin, už jsme za půlkou. Pojď, pravidelně dýcháme. Posledních 10 do konce, ještě vydrž, pojď. A 5 vteřin. A povolíme, skvělý, klidně vydechneme, protlačíme dolů. Dostali jsme se k úplně poslednímu cviku. Tady následuje výdrž. Pojedeme buď výdrž s kolenama na zemi, lehčí varianta, tlačíme špičkama proti zemi,
a jenom tlačím pupík směrem nahoru zpevněný. Kdo si chce dát těžší variantu, tlačí špičkama proti, odlepí kolena a jedeme výdrž. Připravíme. Jdeme na to. Pojď. Každý volí variantu podle sebe. I když máme kolena opřený o podložku, tlačíme špičkama co nejvíc proti. Pupík tlačíme nahoru ke stropu, ramena stažený dolů, lokty lehce pokrčený, ještě pojď, pojď, pojď. Máme 20 vteřin za sebou, 20 vteřin před sebou. Nezadržuju dech. Posledních 10, pojď, pojď, pojď. Blížíme se k úplnému dnešnímu konci, 3 vteřinky. A je to, povolíme, dosedneme do zádu. Hezky protlačíme ramena dolů. A tímto jsme zakončili dnešní posilování celého těla.